Promiň, výcvik tchořů. Tak už se stěž, přece v pohádkách je rád. Kdysi na podzim připlul k zemi nezemi pirátský koráb. Krvežízniví piráti se vylodili, aby tam hledali největší poklad ze všech. Vílu. Z pirátu mám husí kůži. Křížem krážem nezemi prohledali, až tu vílu našli. Pronásledovali ji, chytili a přinutili ji dovést ke kouzelnému pokladu. K čarovnému zrcadlu z Inkanty. Zrcadlo, jež víly v dávných dobách vyrobili, mělo moc splnit každému tři přání. Cokoliv by si kdo přál. Vílo mílo, je to pravda? Každé slovo. Ti piráti stihli dvě přání, ale než stačili vyslovit třetí přání, koráb se rozpříštěl o útesy ostrova severně od země nezemě. Zrcadlo z Inkanty s posledním nesplněným přáním bylo ztraceno navždy. Ale říká se, že cestu k němu prozrazují verše této staré básně. K dálnému ostrovu najdi směr, pluj za zemí nezemí až tam na sever. Za velkým přáním splněným projdi pod obloukem kamenným. Kamenný oblouk. Cesta přes hory je tam schůdná dost, ale zaplatíš mýtné přes ten zlobří most. Co říkala? Něco o nějakém obřím mostu. Obřím? Jo, a prý se na něm platí. Oh. Jdi po prknech korábu, co tu plul. Potopil se, ale ke dnu neklesnul. Šperky tam jsou, samý drahokam, i přání tvé je tam, mě znám. Ale pozor si dej, ta věc má háček svůj, jen dobré si přej, jinak pak nelituj. Zlé se oplatí svým a Bůh při tom.